Chci poděkovat všem dobrovolníkům, kteří jste se účastnili na realizaci nejrůznějších akcí, které 13. tady to léto dělala. Nepovažuji to za samozřejmost. Díky, byli jste úžasní. Chci poděkovat všem vám, kteří jste se za nás modlili a drželi jste nás i na modlitbách, aby ty akce se podařilo úspěšně realizovat. A především chci poděkovat Pánu Bohu za to, že něco takového můžeme jako sbor dělat. Díky, díky, díky. A jsem hrdý na to, že můžu být pastorem v takhle skvělém sboru. Izraelský prapore, muži nástup, holky dozadu nástup, i hned! You would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Yourself, your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above. But don't weep for me, 'cause this will be the labor.